Tak čau všichni, vidíte u dalšího videa ze hry Real of Margot, opět s Ratatou, Ratatáček, změnil si zase tu jméno a všechno, protože mu to brácha sežila, nebo něco takového. Tak čus. Čus. Ne, nic mi s tím brácha neudělal, já jsem moc zemřel, takže už mi to nechtělo obnovit, ne, tak jsem musel dát nohy. Má společného. Mělo by se mi to i méně lagovat a já pevně věřím, že jo, laguje se to méně, dobrý, super. A já doufám, že Ratata bude slyšet konečně. No, jenom chci zdůraznit, že komentář od Vojtěcha Čížkovského je můj bratr a ignorujte. Ignorujte ho, prosím. Psal o tom, že Ratata je debil a takovýhle keci, ale no, fakt nechci prostě, jo. Takže tak to ignorujte, to bylo prostě fakt brutus, jo. Hej, dobře ty, tam byl ten spell, úplně to rozemlil. Hej, čorka business. Jsi to dělal dřív? Jo, ty si kuř. Tak ještě by si tím zabugoval obrazovku. To jsem neměl v plánu, kámo, ale to je jedno. Buď jak buď, cíl jsem splnil. Hej, prvně to vyčoruješ a prvně ještě tady zničíš. Tak to obrazovka se ti zabuguje pokaždý, když už jako máš skoro jako u sebe, už si to skoro vemeš, že i téma. Potom nakonec si to jenom. Trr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 r
Aha, dobrý, no. Hej, mám armor, možná, pokud to dostanu jednoho dne. Jo, mám armor. Se 7 defense. Mapa. Jo. Hej, tady je sumo, pojď. Ahoj. No, to bylo rychlý tohle. Ej, takový požnutu, ne? Sorry, jsem učorka. Ale já jsem nějaký jeden vzal. No, ale nevím jeden. To není nic moc. Tak já už 4 ty, a to jsem teprve level 4 skoro. Ej, elf, no dobrý, už jsem 4, super. Pokud diváci, ty to nemůžeš vidět, ale tady ten svak puf, který je vedle nás momentálně, tak on vlastně patří k mýmu, dalo by se říct cechu, je to taková gilda v této hře. A ty máš tu? Jo, přidali si mě nějaký buzíci a já nevím vůbec proč, ani vůbec o nich nic nevím. Můžu tam jít taky? Hele, vydrž. Hele, pojďme, heal potion. Tři heal potiony tady jsou, jestli chceš. Čekej, vteřinku. Can I free an... 4 heal potiony, 5. Prstína, nechci. 6 jich tady je. 2, 4. 6 heal potionů. Tady je jeden, tady je pod jednou. Jo, já jasně, kámo, fajn. 3, 4, 5 a tady 6. Tak já už jich mám 6, takže já chci jenom manu. Tak já už taky mám. Ty, kolik jich tu ty vole. Hej, tak si ven, abys měl taky 6. Já už mám 6. Aha, okej. Okay. Ale mám tady nějaký quest, tak za ním půjdu, no? Pokud ne, to, pokud to dovolíš nějak. Já mám pak quest draka, jestli chci zkusit. No tak to fakt nechci, sorry. Ne, drak není tak těžkej. No pro tebe ne, no. A navíc já jsem ti dal zbraň. A dokonce i robu. Tady takže ukážu, co jsem ti dal jako na video. Tady tu zbraň jsem mu dal a tohle tu jsem mu dal. A tak říká, ne, drak není těžký, no s těma věcma ne, no, to je jasný, no. Okay. Tak jo. Se podívej, ne? Jsem už pětka skoro, pětka. A potřebuji přesně jedno XP k tomu, abych byl level 5. Přesně jedno, tyhle, to je krutý tohle. Nechtěl bych. Asi pomohl, tyhle. OK. Tak jo. New class unlocked, vidíš, takže už můžu... Tak už můžu klidně chcípnout, tak už mi to je jedno, opravdu. A ty uděláš živé štít. Nemusíš živé štít, tam je pět. Hele, já jdu do prostředka, já jdu do prostředka, zkusím, že tam necháš na expertu, tady když teďka chcípnu, tak mi to je jedno. Tak jim v podstatě taky, já to s tebou. Okej, no, to je věc, no. 85, jen co jsem přišel. Tak jasně, tak to obyčejně bývá takhle, že jo. Ej, to je těžký, to je kurva těžký, au.
Meduzi po mně sotá nějaký portál tu, ale dobrý. Hej, teď všechny zpomalím, to je takový band, taková banda cigošek. Já jsem schovala za kámen. No jasně, no já taky. Ty vole, ne, umírám, jo, žiju. Ale, tyjo, tohle jsem ale nepřežil, tyjo. Ej, oh my god, bitch. Ej. Já jsem zvyklý z toho priestal, tak jsem použil ten svůj ten a special ability a bro. Už jsem level 7, tyjo, nejde to celkem rychle, super. A fakt se to tu nějak moc hejbe. Nelíbí se mi to tu vůbec, se mi to tu nelíbí. Náhodou já jsem to jedenáctka. No asi jo. Ale já nemám armor, nemám ring. No teda mám armor, ale blbej. Ty vole, ne. Heal, oh. Ha, ty vole, tohle je fakt trochu hardcore. Ten je to velký magor. Cože? Level up. Ten byl nějaký jednovolký napadlák. Jo, to byl Beholder asi. Jo, to byl Beholder. OK, takže ty ty kráso, tak jsem malem chcípl. On tak ještě šel po mně, co tam jedu za... Oni ty sviny schnilý, blbý, posraný, schnilý. Ah, jo, je tu, hej. Ují. Jo, jsi dobrý. Já už nemám žádný IT. Mám dva, tak se nevytahuju. Říkám, že už nemám žádný. Já vím. Bacha, Ghost Guardi. Jich zaživejští. No to je, ty já tady uhybám. Hej, no jo, já jsem skoro mrtvej, ty vole. Jo, dobrý, já jsem si to vůbec nevšiml, takhle. Oh my god! Do Nexu se odporní. Sakra, já jsem jich tepnul. Jak do něj budu dlouho muset čotat, tak mi helfni trochu, sakra. Nemůžu, já blikám. To je jedno, ale to dáš. Já ti věřím. To bych nedělal. No tak ne, no. Ej, malo jsme to dělat. Ještě ale mi taky říkali, já ti věřím. Aha. A dostal jsem dvě dvojky. To není špatný. Hej. A... Tak je po mně. Po mně taky. High five. Ty vole. A to mě jedno, mě to je jedno. Já už chci na Variora. Ne, Rodžu, už jsem já tyhle Rodžu, super, máme Rodžu a, yes. Já jsem takový ten healer. Ne, healer je prijet. Já mám toho vrače nožů, ten je rychlej a střílí rychlej. Healing tone, mám nějaký healing tone. To je na hovno, hele. A co dělá? No, healuje tě to, ale jenom o trošičku víc než ten klasický, takže ho moc ne. A kde bylo to, co jsi měl ty? Co? Kde bylo to, co jsi měl ty? A co jsem měl já? Jak jsi dělal velký pole a vždycky si vyhýloval, co v tom kole byly. To byl tomu Divine Favor, myslím, že. Kurvala. Jo, dobrý. Tak já si beru nejlepší věci, co mám na Rožu a půjdu ty vole zkusit štěstí a nechcípnout. Ty vole, nasak si to už. Kde sak? Ve Valtu. Ne. Neval to říkám, tak. Super, takže už mám Emerald Charger, ten je 2 fame bonus, ty ve, to je silně jak svině, to má 90 až 170 damage. Pravda, je to dostřelí o dost kratší než to, co jsme měli před tím, a to je jedno. Jo, já jsem si chtěl ještě sloníčka. To jsem hrál trochu offline, nebo jak bych to řekl. A když jsi na Meduze? Zatím jsem v Petiardu. Kde? Neřeš, to je zdar, že musí tady svýho milýho sloníka. Hej dude, follow me bitch, follow me. OK, tak mám sloníka. To mám rád, já k tomu, co jsem říkal, já jsem vlastně hrál docela dost jakoby za kamerou, ale na svýho priestalovi, ten jsem si dal jako na level 20 a měl jsem strašně moc fame, kam už to potvrdí. Jdu za tebou. Jo. A vlastně pak jsem chcípnul. Tak jo, ale já teď nejdu do prostředka, já se prostě budu tykat hodně snažit. Já taky nejdu, když já jsem jednička. A mám back to hůlku.
80 až 100. Já se můžu na 5,5 vteřin zneviditelnit, tyjo. Hej, nějaký tyjo, nový dungeon. Já jsem ti nevěřil, že je Forest Maze for Portal, Halo, oh my god. To je ono, tam je ta verka a ten motýl. Ty vole, ale to jsem vůbec nikdy neviděl tady to. To je hustý, to musíš procházet pod těma. Musíš tady koukat na mapu, koukej tudy, koukej tady. Jo, a musíš jít tudy. A bacha, tyhle ty motýlové, ty ti zpomalují ovládání začnou. Jo, Confused. Já jsem mrtvej. Forest Goblin, to není motýl, to je goblin. Já jsem doma. A co, jo, mám nějakou robu pro tebe, hele, můžu ti dát robu. Jo. Pane bože. Proč zrovna já? Protože bugger sedí na straně plete kako a směje se ti. A co je ten boss tady vůbec? Veverka a ten velký, ten co ti dává, jako takový velký motýl a pak je tam veverka, která hází božíšky. Aha. Jo, vidím, mana, mega, nějaká srapka. Já to probíhám, kde jak nejlíp můžu teďka. Hej, čekej. To bych neprobíhal, ona ta veverka to se proběhnout nedá. No nedá veverka, ne, ale já nejdu na veverku, já teďka jenom takhle probíhám ty uličky. Jo, dobrý. A myslím, co je. Jo, jsem u bose, jsem u tý svině. U veverky? Jo. Ty vole, dává, ne, počkej, to je ten velký motýl tady to. Aha. A zase se to seká k svině, na videu to není vidět. Ty vole, taky lagy. A pomoc. Nebo mi je ta velká sračka. A já vám vůbec něco z ní padá, nebo může z ní vůbec něco padat, nebo co. Já bych nechtěl najednou zjistit, že jsem mrtvý, to bych nerad, ale... Ale tak já se zneviditelně. Tyve, co to je? Já se do ní nemůžu trefit. Já musím zabít ty její malý motylky, abych tyho mohl to, aby se... Jo, ale teď jsem jí dal nějaký limit. A je to pěkná svina teda. Kolik máš životů, nevíš? Nevím. Hele, už je mrtvá. Aha, dobrý, tak nemoc. Ty to měl hodně životu, bachán. A tak já mám teďka daleko lepší zbraň než ty rbykou, že jo. Hej, zeň, motýle je blbej, zeň. Zeň v pekle, ty jsi. Dobrý. Padl mi silver chainmail, to fakt potřebuji, tyba. Ironie? No, cože? Ironie? Ne, padl, ne, já nepotřebuju to. Takže ironie. Jo. Já se do něj nemůžu trefit, nebo co to je za zmrda? A jdu pryč, ty vole. Srovno. OK, takže jsme dali první podzemí s tady tím, tady to postavičku. Jak seš vlastně daleko? Kde seš? Jo, dobrý. Co se bál, že někde v pod, když seš někde uprostřed, teda v tom godlandu, nebo kde? No já říkat jako nejdu, já jsem dvojka. Tak ale jasně, no, že jo. Sumo, jdu na suma, tak mi když tak helfni, hele, jo. Co, potřebuješ pomoc? I tak se to dá říct. Ale ne, už ne. Je tuhej ten debil. A je zajímavé, já se do něj nemůžu trvat, jo. Z něj, mě z něj nepadl ani jeden požil, vůbec nic mi z něj nepadlo, co to je tohle. A jak kdybych chtěl HPčka, tak mi tak to... Hej, další ten stejný, Forest Maze, pojď tam. Ten? Jo. Teď už neumřu, teď jsem prostě úplně na maxovaný. Na maxovaný bych neřekl, ale mám to. Robo. Jo, robu. Tak kam, počkej, tak jdeme tudy. Nejde, to ani nejde. Takže já to proběhnu a ty se za mnou portneš potom. To je nápad. Já prostě sednu na ty příšery, já prostě probíhám. Uhýbám střelám, víceméně a prostě probíhám. To mě to baví kosit.
Mě to právě přestalo bavit, to si to už asi před 5 lety, co jsem to hrál. Už asi... Silver Chime. To Silver Branko pro rytíře. Ok, jsem zase u toho motýla nebo čeho. Takže tak. Ta health potřebuješ. Hej, už jsem tam vytáněný a dám bude... Mám se portnout? Jo. Jo, to je... To je ten svíňák. Jeho normální tu. Já jsem měl, že řekl, aaa, sakra, mám konflikt. Nega. Já tady asi budu stát, nebo... Hej, vždy to, dej mi hapka. Nemůžu, nemám manu. Ty nemáš manu? Oh my god. Ty bože. Ne, hey. Jo, jdu, hej, mi padl fialovej ten, balí knihy. Hej, ring, mám pro tebe ring, kámo. A Michel vond. Hej, čekej. Jo, ty máš taky, to je jedno, vždy to dám. Chceš něco? No, nechci nic. A tady to je Lonzo, trenér. To je druhý úplně stejný podzemí, co jsme dali společně, což je neuvěřitelný, protože já jsem to předtím vůbec neviděl, zapnu na nahrávání a najednou to je tady všude plno toho. Jakože to teďkom předtím neznal? Ne, já to vůbec neviděl, to fakt teď to vidím poprvý. Teda podruhý, co jsem, že jo, prvý, co jsem byl, že? V tomhle vědě to vidíš poprvý. Jo. Sandman King, ježiš, tady je rušno, hej, teleport. Ty na mě nebo na tebe? Ty na mě, myslím. Víš, ty na mě, ne? Ty na mě, já tu umírám, vole. Tačí? Pojď těch Sandman Kingu, tady 4 na jednom místě, tyjo. A už 3. Portni se na mě. Ne, tak já tady mám XP farmu, že jo. Dobrý, OK. Další ten je na nic úplně. Greywood Bow, ale ten nechci. Ten se mi nehodí. Hej, ty potřebuješ manu jak sůl, se potřebuješ žilnout. Hej, Tom pro tebe, Tom. Remedy Tom. Kde, co ty já? Jsem ti to šloch, co? Taky bude ho víc hodit. Já jsem tady jeden měl toho bossa. Jo, hele, napřímo naproti sobě. Tady někde byl a už zase není, ty. Hej, zabíjí ho tady všude. Proč někdo volá? Vidíš? Já to skipnu. OK, tak pokračujeme zase zpátky. Jsme tam, kde jsme byli, až na to, že jsme zabili pár monster. A já jsem slyšel telefon. A to mi nevím, tam lidi nedělou, když jde. Hej, mana pro tebe, mana. Jo. Se tě hodí víc. Já jsem si tady, sice jsem... Rodžu a můžu se zneviditelně, což se taky dost hodí, ale teď se ti víc hodí ty healy, musím říct. Nebo ty zase chcípneš, že jo, takže... Mana, a tu se jemu já. Budem se střídat. Tady je taky mana, hej, tady mana, a tady se jemu já. Tak budeš potřebovat lajky, tak si řekni. No tak já zatím nějaký ty heal požím, ale dobrý, dík. Mana, pojď si pro manu. Já nechci, jdem si ty. Máma, pojď si to mámu. Ale nechci, mámu. Hej! Tady je mana, já si jdu. Když ji nechceš. Cože? Jsi se ani nezeptal. Za to máš tady životy. Kde? Co? Taky dal životy. Dal jsi mi hapka, no. Jo, no. To máš a další Sandman King. Ne, čekaj. Musím se správně natočit a jo, už jdeme. A já bych udělal jakože... Hej, ty jsi takhle naspeedovanej. Tak vem si to takhle, že jo, já mám na tom klouku, mám invisible for 5 dark 5 seconds, pak mám plus 5 speed a plus 4 dexterity na něm. A navíc já jsem rodžu, že jo, takže já mám hodně speedu už od toho, já mám 28 speedu a jako nic jsem si nedal, že? Ne, já nejsem hacker. Ale tak takhle rodžou, já jsem prostě rychlý, že?
A mně se tyho líbí, já mám dělat dobrý věci, tak to jsem sotva začetl. Potřebuješ žíly? No, já jsem mám full. Okay. Damn it. Hej, hápka, chceš? Nechceš, beru. Hej, HP ring, ten si vem. To má se schválit. Ty mi nás tady tu ruky mají. Tak mě nekilej, tebe kilej. To bude tak krásný. Okay. Jo, a možná si byste si z vás taky všimnou, že nemám zvuky, jaký jsem měl minule. Bylo by to proto, že já jsem zesílil vlastně zvuk na Skypeu, kvůli kámošovi, aby byl trochu slyšet. Kvůli mě. Jo. Takže kdybych teď zapnul zvuky té hry, tak ohluknete všichni, včetně mě. Chcete bych dost nechat. O, to je nuda. Jdeme za včelama. Jsou strašně rychle pohybující se svině. Ty jsou celkem dobrý. Tebe určitě zabijou, ale mě ne, já jsem dobrý. Já si věřím, Už zase. Tak sora. Ok, lidi, jsme zpátky. Opět hovor. A jak to se dá dělat? No to neovlivníš, no. To se do něj nemůžu trefit vůbec. Yes! Jo. Ty seš level vůbec kolik? Chceš pětka už, no to? Budu šestka. Já zase budu osmička, takže jsme si na stejno. Hele, já už jdu po svých questech, ty si poradíš už. Tak já budu klidně chodit s tebou. Ale tak, já nevím, no tak můžeš, ale já, tak, ej! Šumo. Je ok. Dobrý. HPčka, mana. Tak si vem. To je pro mě knížka. A ty už máš stejnou, protože ne potřebuji. Já jdu až na... Tyjo, jdu pěkně daleko, tohle bude tyjo... Drak. Aha, drak. Jdeš na draka? Jo. Ne, já našla králíka. A tak králík jsou taky lamejpé. Jste jenom zčervená, já začnu tě do tebe mydlit, ale jinak jsou v pohodě. A jo. Ok, tak já jdu na toho draka. Uvidím, jestli mě dá nebo ne. Ale ty co, nechoď za mnou. Já chci zkusit, jestli ho zabiju mezi tím, co budu zneviditelně. To byla prdele. Hej, proč ho nemůžu hitnout? Hej, já ho nemůžu hitnout. Dobrý. Jo, už. Jo, on byl v šutru, aha. Jo, ok, ten byl. Takovej požnu. Give me. Hej, čorko. Dej mi hapka. Jo. Ok, jdem na draka. Já se budu schovávat. Ok. Nemusím jít vlastní cestou. Ne, jdi si vlastní cestou, deka. Já to mám už zase moc daleko. Já chci zkusit sílu toho mýho kloku, takže bych rád, víš, jak to myslím. Ok, už jsem se zneviditelný a šil to do něj, ale on je strašně pohyblivý, takže mi furt utíká. Když jsi neviditelný, tak se nikdo na tebe nemůže portovat. Nemůže, a vím, no. A monstra mě nevidí, což už asi je všem jasný, že jo, ale kdyby třeba bráchovi tadyhle vratata prostě to nedošlo, tak mu to říkám. A to po ahapa. Ono je po mně. Aha, zrovna potřebuji. Ale to jsem šestka. A je v Code Realm, zrovna uzavřel Realm. Jsem Archer. A to je na hovno úplně. Tak aspoň něco. To je všechno, dá ten demoka. Ej, tyjo, já asi odejdu z tohoto světa a nechci, aby svo to přišel, chci být s tebou. Tak jo, tak a tady čekám u... To nečekej, já se na ten portnu potom. Je to Beholder, jo. Prostě čekám Nexusu. No tak nečekej, já... Jo, zabil jsem draka, jsem velký kluk, jeeeee.
Stejně Meduza je plná. Jo, a navíc už se tam ani nemůžeš dostat, protože teďka uzavřeli svět, takže tak. Takže jdu do Nexusu, seš tam? Jo, ne, víš, chci na země třesení. Já nechci na země třesení, to mě zabil akorát. No. Tak jdeme na ten AGA server, co tu je asi, co? Mhm. To je výběr, tyjo. Tak který dneska zabijem? Ten první, nebo ten prvnější? Já vám nevím. A já si bych se mohl dojít na to. Ne, nevím. Já jdu zase na draka, hej, tak pojď se mnou, jo? No? Oh, mi dá zdarmank. Já jsem na... tady maník mi dal normálně zdarma luk. Lepší. Jaký? Nevím. Reinforce, to je ten peň na hodnot, jo. Hrozný, ale dal mi nějaký prostě. No je lepší, než ten, co máš teď, no. Což za ten dolk je to, co jsi měl. OK. Už jsem skoro u něj. Už jenom 20 kilometrů. Od koho? Od toho draka sem. OK, tak jo, takže fajn. Já už jsem se znaviditelně dal auto do nějšího. Stojí na zemi jsem ti dal, co čumíš, zim, píčo, zim. A jo, už dal celkem velký damage, tak jsem ho dal... Já vidím čtyř... draka. No, tak jo, tak já na něj jdu, že jo. Bacha, ty máš než level 1 teďka. To nevadí. No a k komu? Je to tam ne. Když mu tady XP, někdo dobrý jako zeště. Jo, quest completed. Oh, vypadl. Hey, dude, iron quiver for you, for free, cheaply one. Ok, chytej. Je na tebe, že jo, je. Ano. Ten už dává paralyzit, ne? Nevím, podívám se. Taky blbej cloak, ty vole, já mám se 3 fame, který já mám druhý nejlepší, co v této hře je, a tam vypadá nějaká blbá sračka, tyjo. Hej, tady ten strašně nenávidím tady tohleto. Ten to je v tom bývá taky hnusný hard a z toho padají taky, ten je strašně dobrý. Hej, tohle. Tady je tu hlava vnitř. Jo, já vím, no, to mluvím právě, no. Ale tam já nejdu, sedu na truhlu, já mám dobrý věci. Hej, dobře, ty jsi mu úplně dal damage, kolem 200 nebo kolik. Mi dává za 12 chudák. Zjejn, draku, kolik máš hápek, ty vole? Hej, hápka, dej mi hápka, ne, vlastně nemusíš. A ty vlastně ani nemůžeš. Aha, sorry, jo, dobrý, level up. Oh no. Já bych potřeboval hápka. Oh yeah. Hej, další drak. Hej, co to tady vůbec je? Jo, sračka. Wilden Rens. Hej, máš AP point? Potion, aspoň jeden. Ne, nemám. Sakra, bych jeden potřeboval. Já vím, že jich máš 6, ale... A jo, ty vole. Jsem v pohodě. Tak se portně za mnou, jak ji ho dám. Do ty truhly tady. Ne, já to nepotřebuju. No, už mi to hýlo. Stalo se. Se znaviditelním sádu na ně. Už jsem zase viditelný, sakra. Jo, je dobrý, tuhej. Ej, takový sračky. A tak jsem se chtěl podívat do té truhly, co tam vůbec je. Ježiši, počkej. Tak na to čet, dobrý, tak. To je ty truhle. Aha, tak tady máš jedné HP, jestli chceš. Výborně. To mám rád.
Takže drak jsem si skočil stěnu. Díky tobě. Ha! Přidal si je půjdu druhou stranou, co? Mega, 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 mega. Já nejsem rasist. No. Já jdu na draka, jdu solo drak. Solo drak. Už ne. A teď je to duo drak. Hele, já nevím, jak dlouho točím, to natáčíme, to už je kolem 40 minut, už bych řekl zase, jo. To jsi 40 minut, myslíš? Tak bylo to půl hodiny, než jsi poprvé zavěsil, a teď už máme další 10 minut, jo, takže... Tak to si ukončíme a dokrýjíme to tady sami. Nebo zabijem draka a to bude konec videa. OK, zabijem toho blbýho draka a bude konec videa, OK, tak pojďte, pojď. Je tu hej, jeden drop, je tu hej. Fajn, takže se loučíme, doufám, že se vám to líbilo, dejte palec nahoru, odběr a všechno to, co se určitě dává. Když tak navštivte i kanál Rataty, pokud nějaký ale máš. Žádný nemám. Aha, OK. Tak vám ušetřím práci. OK, tak to už je opravdu všechno, ještě bych rád zabil tady na toho hajzla hrušního. Posranýho. Hej, jsem se zneviditelnil, teď vůbec není na trábě, co? Tam mám blbý, co? Už je konec videa? Ne, ještě není konec videa. My jsme řekli, že to drakem ukončíme, já tady nebudu být jako idiot. No, tak to ukončíme, dokud ještě žiješ. OK, tak to už je fakt všechno. Tak se mějte a čau. Čau.